Lidi, tak jo, tak já to jdu zkusit natočit, jo. S největší pravděpodobností prostě tohle nikdo nikdy neuvidí, jenom já, ale... Přišel jsem pro Michala, jsme zbalení, koupili jsme tady stan, mekáč, plný kufr věcí, plavky, věci na túru a tak dále, takže uvidíme, kde se za třeba 5-6 hodin ocitneme. Já si myslím, že pojedeme Rakousko, možná dolů, ještě Itálie, uvidíme. Každopádně žádné hotely, žádné penziony, prostě jedeme, jak tvrdí praští kluci. Já si na něj budu čekat, ale ještě do mnou, tak jedu sám. No, takže kam jdem? Já špendiky. A pojď se dožet vlastně. No. Jedno je u Wolfgangu, ale je úplně vybukovaný ten kemp, jako je hezké, čo ukážu. Je to úplně narvaný a máme poslední místo, který máme takhle tady u toho hlavního, což je na Píču. Tam bude milion lidí, nechceme, dobrý. A druhé je ten lab, ten je v horách. Tam je i sauna, wellness, po Píči, ne? Tak jdem. Přispěli jsme na nemocniční klauny. Tak, a můžeme jít na dovolenou. Leberkäse. Tak, přijeli jsme do kempu a jdeme občíhnout místa, kde hodit stan. A co tam do toho rohu? Víš, tady někdo je, že? Tamhle úplně? To by asi šlo, viď? Ježíš, to je hezký tady. Jako tady? No? Nejsou tady děti? Ne. Nevypadá to. Jako tady. No? Tady by to asi... Co? Takhle do toho lesa? Lidi, máme vybráno konečně. Asi 16krát jsme to pánovi u té recepce měnili, jo, protože tady jsou různé fleky, které mají čísla a jich tady strašně moc volných. A to je tak, když mě někdo dá na výběr, ty vole. Takže jsme asi fakt třeba na po 8. pokus teda zvolili finální číslo 80 a jsme tady úplně na kraji. Ale dívejte na ten výhled, tady si postavíme stán a budeme čumět tady na tu nádheru. Tak jako musím říct, že kemp, tyjo, byla lipa mezi kempama. Neuvěřitelné, jakože mega příjemný a úplně luxusní čisté záchody, fakt nádhera. No, říkám, už se nejezdí do Dubaje, jezdí se prostě do těchto kempů. No, tak pojď. A jak víš, že to je ten samo? Já si jenom říkám, že my dva to nikdy nedáme dokupy. Jakože zpátky? Zpátky? Ale základ je to stavit, když nejsme požrali poprvé. Takhle? No tak to byla nuda, já jsem to čekal lepší. První problém je to štěrk, takže nám tam nejde dovnitř zajebat tady tyhle kolíky. Takže jsme se šli teďka zeptat na recepci, jestli to můžeme dát sem, protože tady to vůbec nedrží a tenhle chudáček stan. Prostě to sem nejde dát do té pudy, no. Takže uvidíme, jestli nám to dovolí, sem nebudeme znovu nad po 16. měnit místo. No, amatéři. Hej, tak to je trapas. Takže my jsme tam byli, fakt nekecám, třeba, já nevím, teď tam jdeme třeba po 4., že měníme místo, protože nám nejde ten stan pichnout prostě tady mezi ty šutry. Takže jsme tam šli, nevím, třeba 6krát před ním, nebo 7krát jsme to změnili. Potom jsme teda tam přišli, že jdeme jinam, přijeli jsme, tam nám to nešlo pichnout, takže jdeme teďka fakt třeba po 9. To změnit, no. Už se tam dokonce i vyměnili na té recepci, tak doufám, že to není kvůli nám.
Sorry, amatéři prostě, no, jdou stanovat. Sorry. Takže prostě neseme stán na druhou stranu kempu, protože prostě nám tam nešlo píchnout, no. No a samozřejmě nám to nejde teďka, protože neznáme ten stán, tak nám to nejde teďka složit, takže to nesmíte. Takže Final Destination po 460. Krásný výhled. No. A nešlo to na poprvé, že? Jdeme na první mini výšlap. Jsme ubytování čekli. Už nemůžu. To je jakože hodně. Jo? Už nechci jít nikde jinde. No. Myslel jsem, že to bude. No, dělají to též, rozhodně to není to no, též. protože já jsem jakoby Přesně teď jsme se pohádali, protože vole, on je mega sladěný. A já ty vole si vzal věci na běžky a prostě se nedomyslel tu červenou, no. A mám hnědý klobouk. No, to je prdeli. No nic, jdeme na lanovku, jedeme nahoru. Kolik to má? 1400. Hinterstvoder Hosendach. Zdar. Thank you. To je naprostá nádhera toto. Lidi, takže my jsme přišli tady do první hospody a mě už je zima. No. Ahoj. Tak to nevím, kam dojdem. Tam je taková kosa. Jsme to trošku podcenili. No, nevím, co máme dělat. Budeme se vozit tam a zpátky. Lidi, tak jsme konečně vyšli. Nemůžu říkat to lidi. Tak jsme konečně vyšli na turu a dívejte. To je taková nádhera. Jak dlouho máme jít? Jak dlouho? Jak dlouho? 3 hodiny? Takže máme jít 3 hodiny. A já jsem si bohužel... Je to jasný. Máme jít 3 hodiny, ale do téhle krásy. A jaké je převýšení? 400? 700, to je v pohodě. Já už, vole, jsem tady spadl a začali jsme, vole, a mám mokrou celou boku, vole. Takže jdeme 3 hodiny chodit v mokrých botách. Miluju, miluju. Au. Hej. Dívejte na to. Já z toho asi ani sem nevleze. Teď jsme potkali. Kolik říkala? 71 paní? Jo. 2 důchodkyně, normálně brýle, holé,
tenisky, goratexky, šli z vrchu dolů, je to asi 3 hodiny dolů a šli paní 71 let, že nahoře mají práci, mají tam asi na starost úklid nějakou boudu a jdou 71 letech, prosím vás, jakoby dolů, neuvěřitelné, frérky, úplně nesmysl. Odsud, tady vzadu, tady, odsud jsme šli, nebo ještě jakoby předtím jsme parkovali. Došli jsme sem za 2 hoďky. 2 hoďky a ještě 1,5 hodiny něco. A ještě jdeme nahoru 1:20. Konečně. Neuvěřitelné. Spot na oběd 697 000 z 10. Masakra. Sakare. Co se děje? Hej, kámo, jsi si sedl na 20 minut. Já to nedojde, těžko k tomu. To je v píči. Jdeme ambulance, okamžitě. Nestálo to za to, nestálo. Já nedošlapnu. Stálo to za to? Ne. Takže přátelé, dopadli jsme tak, že tady je masáž nohou a já se nemůžu hýbat, jo, protože tady mám nějakou bouli. Tady. Pravá noha prostě ende Schluss. Jakoby teď se směju, ale se bude mě vysvět. Ale prostě bolí to strašně moc, takže uvidíme, jak přežiju tuhle noc. A ráno prostě... Ne. Jo, láska, jdeme do nemocnice. Lidi. Takže my jsme... Jo, dívejte na to počasí. Prostě po 3 dnech se udělalo naprosto nádherně. Jenomže... Jak to natáčet prostě. Jenomže... já včera kvůli tomu, že jsem si vzal prostě blbé boty, protože mě ty turistické tlačily, ty goratexky mamutky. Tak ty vole, jsem si vzal do fitka a šel jsem na túru s botama do fitka. Po cestě zpátky se mi prostě urval nějaký úpon prostě pod kolenem a místo toho, aby jsme si užívali tohohle nádherného počasí, tak jdeme do nemocnice, jo? Včera se to stalo po cestě zpátky, takže celý večer prostě bolest, přes noc prostě jsem se pořádně nevyspal a teďka bychom si prostě užili poslední den, nebo dokonce poslední 2, tak jdeme do nemocnice, do Budějovic a jsem zvědavý, co mi tam řeknou, jo. No, takže takový update, ani nevím, vole, jestli to říkat sem, protože to říkám, vole, na storíčku, vole, tak teďka to točím na šířku. Prostě, vole, ze mě bude fakt vždycky, vole, C-čkový, D-čkový influencer. Takže skončili jsme po nemocnici, tady mám ortézu, mám natržený, co to mám? Natržený sval? Natržený úpon, šlachu. Takže jsme bohužel museli odjet do
Českého Krumlova. Objednali jsme si tady takový apartmánek a tady jdeme papat, hrát karty, roznesou na kapitek. Dobrou.